rakovina nalezená. Název průvodu je Just Chemistry. Chemický vzorec, kterým současní vědci definovali staletý lidský cit. Fontány dopaminu, oxytocinu a endorfinu zuřivě bublají. Můj drahý hormone, má milovaná nadledvinku. Co růží zvou i zváno jinak, vonilo by stejně. Láska? Just Chemistry. Hadivadlo! Že se sluší dodat, že Hadivadlo loni zvítězilo. Here we go! Hey girls, hey boys,
To bylo hadivadlo. Here we go! Kostýmy vznikající v přímém přenosu. Je to poslední divadlo, které dnes vystoupilo, takže je poslední bodování. Začneme zleva, Šárka Kašpárková. Jestli jde ta barva vyprat, někdo z hadivadla, víte to? Prý ano, prý už to dvakrát dělali. Tak vzhledem k tomu, že nevyprá, tak dostanou 6 bodů. Motýlek dává taky 6 bodů. Silva taky 6 bodů. Zdena Herfortová tedy taky 6 bodů. A Izabel dává 4.